letišti v Hradci Králové se v sobotu 2. září konal 9. ročník dětského punkového festivalu Kefír, který nabídl divadelní představení i tradiční specifické atrakce a blbiny. Zájemci se svezli na stupátku popelářského fára či na trávožerech. Nechyběla obří postel či houpačka na jeřábu. Nad areálem létal vyhlídkový vrtulník a na hudební scéně se střídali různé kapely. Jednou z letošních hvězd byla parta Děda Mládek Illegal Band.